Přála bych si hlavně bandu lidí, která bude úplně v pohodě a je mi úplně jedno, jestli tam budou ženy, muži. Vypadá to dobře. Tak to jsem teda vůbec nečekala. A já mám na všechno chuť. To je fajn, je taková večer se zadará, to se bere. Co to vyhrá, ta vyhrá úplně. Nepálí se ti něco? Cítíme, jak kdybych něco pálil. A je vystaráno, pardon. Prostřeno. Dnes o 18. na Jojke.